Martine, jak budete vzpomínat na svůj ligový debut tady po utkání se Spartou? Tak určitě nebudu vzpomínat dobře. Dostal jsem tři góly během 20 minut asi. A hlavně první gól, ten jde za mnou. Chtěl jsem se chytit jinak, ale život je dál, jsem mladý a snad byl ještě lepší výkon v té lize. Čím jde za vámi ten gól? Stál jste špatně? No asi jsem stál špatně, no. Já, on mě hlavně překvapil, já jsem tohle vůbec nečekal. On to ani sám nechtěl podle mě. Já jsem to lízal do tyčky a od tyčky se to odrazilo ke mně, takže takový smolný gól. On to nechtěl, to mi přiznali v poločasovém rozhovoru. Pak ve druhém poločase jste dostal ještě žlutou kartu. Byla to taková frustrace? Ne, tak já jsem ani jako nějak dostat nechtěl. Já jsem jenom bouchnul balónem vozem a myslím si, že to na žlutou vůbec nebylo. Kdy jste se dozvěděl, že dnes budete chytat? Když jsem se to dozvěděl? Asi včera před zápasovým tréninku, ale tušil jsem to tak 4 dny v týdnu, 4 dny před zápasem. A byl jste nervózní? A ani ne, musím si přiznat, že ani ne. Říkal jsem si, že chytám asi tak stejně těžký zápasy v nároďáku, ale to se neukázalo. Díky za rozhovor. Nemáte zač.